všichni, vítám vás u dalšího videa. Je pondělí dopoledne, my už máme za sebou snídaní, kdy jsme si dávali anglický muffiny, vevnitř bylo avokádo a rajčata a pak ještě třetí jsme měli na sladko s arašídovým máslem a marmeládou, bylo to úplně jako skvělý. No a teďka máme před sebou 3 dny volna, ale s tím, že jsem koukala na předpověď a jak si sem do Benfu prostě dorazil podzim. Má pršet, je tam kolem tak jako 12 stupňů, zataženo, nevlídno, ale to nás neodradí a furt si říkám, že ještě tady se to vždycky tak mění, že třeba i to sluníčko vysvitne. My jsme tu dokonce už chvíli i zažili léto, dokonce jsem se koupala, takže bych řekla, že to bylo fakt léto ve velkém stylu, byly tu skoro 30. Ale nějak teď zase se to zatáhlo, tak uvidíme, jak ty 3 dny budou. No ale já jsem si říkala, že zase budu natáčet. Natáčím teda opět na mobil, protože naše story s foťákem nabrala docela... Teď jsem si hla tady kamerou. Nabrala nových rozměrů. Mám ho tady a opět ho posíláme pryč. Protože, co se stalo? Vy jste vlastně viděli, že jsme ten foťák posílali na reklamaci, nám pak přišel nazpátek s tím, že by měl být teda opravený, že vyměnili celý ten systém té optiky, prostě tu čočku. A tak my jsme si říkali, jo, tak to prostě vyzkoušíme, ale už jsme takový jako obezřetný, tak jsme si jako natáčeli i to vybalování, kdyby náhodou tam něco bylo špatně, tak ať máme jako důkaz, v jakém stavu to přišlo. No, tak jsme to otevřeli, tohle, teď, že jo, jsme otevřeli tu první krabici, tam to všechno bylo vypolstrované, tak jsme vyndali všechny ty obalové materiály, v tom byla druhá menší krabička, tu jsme otevřeli a v té prostě ten foťák ležel na volno, že mohl takhle jako jezdit ze strany na stranu. Tak to už jsme si říkali, že to jako není dobrý, že představa, že to sem jako letělo přes celý kontinent a mohlo to tam takhle jako jezdit, nenasvědčuje ničemu dobrýmu. A taky, že ne, foťák jsme zapli. A on vůbec nenaběh. Takže vlastně se to vrátilo ještě v horším stavu, než to přišlo. Tak jsme jim psali, že prostě co se stalo, ale že už nechceme znova řešit to, že jim to budeme posílat na reklamaci a platit další poštovní, tak jako jaký je řešení. No a oni nám teda odepsali, že se omlouvají a tím to pošleme na sklad, označíme to nějakým číslem incidentu a u kurýrní služby bychom měli nadiktovat jakoby jejich číslo účtu a poštovní by mělo být na ně. Takže to je náš program, kterým chceme teďka dopoledne začít, že odneseme foťák, že prostě znova jede pryč, no. Takže to byste fakt nevěřili, jako nevěřila jsem, že něco takového je možný, ale jsem ještě zvědavá, jak tohle dopadne, no. Takže my ho tam jdeme odnést. Na cestě z Fairmont hotelu, měli jsme trochu deja vu. Myslím, že i obsluha tam má deja vu, protože tam furt s tím foťákem chodíme něco řešit. Takže potvrdili, že se nás pamatujou. No každopádně jsme tam teda balíček odevzdali a zítra by snad už měl být v Ontáriu, což je teda něco. No a teďka jdeme zpátky do města, chcem se stavit ještě na poště, kdy jsme takhle v zařizování a pak domů, je docela teda zima. Vymrzli jsme, ale jsem ráda takhle, že se ty věci řeší, že to tam boucháme. Pochůzky máme za sebou, tak jsme to ještě vzali přes centrum, přes naší oblíbenou kavárnu. Takhle tady mají stolečky na hlavní třídě a docela se udělalo hezky. Ptáci zpívají, tak si tady dáme jedno espresíčko. Ondra už na něj vevnitř čeká. No je to pohoda, pohoda. Jo, už se nesou kávičky. Jsme doma, je čas oběda, udělali jsme si náš oblíbený rychlooběd, jsou to rejžové nudle, rozmačkaný tofu, fazolky, cibulka a ještě trochu srýrači na to. A nadchází ten skvělý čas,
kdy jdeme na kafíčko, opět, protože jsme si všimli, že otevřeli naší druhou oblíbenou kavárnu, do které jsme chodili za začátku a ta pak přes restrikce byla zavřená a teď ji znova otevřeli, takže se tam jdeme podívat. Hele, někdo nám přišel na muffin, nedám. Ty vole. Cože? No tak to ne. No, no? Si myslím. To je můj muffin, nedám. No tak to je hardcore. No původně jsem chtěla říct, než tady jsme byli napadení místním ptákem. Ale jak se schoval, si myslím, že o něm nevím. Tak jsem vám chtěla ukázat, že mám teda muffin s vlaskýma oříškama, pak cappuccino z ovesného mlíka a Ondra má americano. Už mizel? Nebo tady bochomejta? Bochomejta. Víme o tobě, víme o tobě. Tak to je vtipný. Tak mám pro vás několik informací, které vám potřebuji sdělit. Jednak jsme měli dneska možnost teda porovnat ty dvě naše oblíbené kavárny tady a vyhodnocujeme, že vítězí ta, v které jsme byli dopoledne, ta Wild Floor. Takže nejlepší kafe v Banffu za nás je určitě Wild Floor. A pak jsme koukali na to, že náš balíček už je na cestě, už je převzatý do dopravy a zítra by měl být na místě, což je super. A třetí věc, byla jsem ve Food Rescue a říkala jsem si, že dneska bych vám mohla ukázat, co jsem tam dneska sehnala. A tohle jsou teda naše dnešní Food Rescue úlovky. Máme tu dva celozrnný chleby, potom těstoviny, ovesné vločky, rajčatovej protlák. Pak tam dneska měli takovýhle kotel polívky, která je mrkvovo-kokosová, jakože z kokosového mlíka. A pak tady mám ještě nějaký čerstvý věci. Večeři nakonec nebudou pita chleby, ale tortily. A budeme plnit tady těma dobrotama. Jednak si vorestujeme cibulku a tuhle tu mexickou směs. Pak tam budeme dávat takhle kdyby guacamole. Samozřejmě nějakou zeleninku, ještě do toho nastrouhám trochu sejra a pak tu máme takovej malej Caesar dressing, tak ten do toho taky chvístneme. Večeř je na stole, krásná tortilka a dáváme si tady k tomu pivečko. Já teda piva ráda nemám, já jsem spíš vínová, nicméně tato IPA z Jasperu mi hodně chutná, takže to si k tomu dáme. A to, že to je pivo z Jasperu, je takovej malej spoiler pro budoucí videa. Krásné dobré ráno, my tu máme snídaňku, je to kokosovej vanilkovej neslazený jogurt. Cornflaky, které jsou celozrnné se skořicí a lněným semínkem a pak maliny z toho včerejšího Food Rescue. No a venku je úplně krásně, navzdory předpovědi, ono to termobil úplně nezabere dobře, ale je tam nádherně, takže mám radost místo deště a zůro, takže určitě vyrazíme na výlet dneska. Tak, my máme za sebou dopoledne, k obědu jsme si pak dělali jenom tu polívku ze včerejška z Food Rescue a rozdrobili jsme do toho tofu. A teďka už teda sedíme v autě a jsme na cestě na Moraine Lake, pokus číslo 2. Tak doufám, že tentokrát to vyjde, už by měla být silnice otevřená a uvidíme, jaký tam budou podmínky, jak to bude se sněhem a podobně. Jsem na to docela zvědavá, ale strašně se na to těším. Takže to je plán na dnešní odpoledne, nějak se to tam kolem projít a tak. Jo a jinak ještě takovej update ohledně našeho foťáku. Koukali jsme dopoledne, že už ho přijali v Ontáriu na sklad v Canonu, takže to fakt jako byla rychlovka na to, že včera jsme ho posílali z Banffu a dneska už je na druhé straně kontinentu. Je to až děsivý teda, no. Tak jsem zvědavá, jak se to vyvrbí a jestli třeba už do příštího vlogu stihne kamerka přijet. Doufám, že jo. Zázrak! Závora je otevřená, takže jsme o krok dále než minule, kde nás tady akorát zastavili havraní. Takže jedeme, vypadá to, že se dostaneme na Moraine Lake. Teda zatáhlo se mezi tím, ale hlavní je, že jedeme. Je to dobrý. Dorazili jsme na místo a teda jsme fakt rádi, že jezero je rozmrzlý. Sice sníh je teda všude kolem a je tu dost kosa, ale to jezero je moc krásný. Takže jdem se projít kolem jezera. Vtipná věc, je 8. června a tady začalo sněžit. Takže my jdeme a sněží.
si usídlili na svačinu. Takhle jsem nám namazala listíky a nakrájela jablíčka. Ale tohle místo prostě. To je úplně kouzelný. Tady sedíme v podstatě v řece. Na takovém starém kmeni. A takhle lesem protéká ten potůček. To je asi spíš potok už. To už je potok. Tak vrátili jsme se zpátky na začátek trasy a chcem vyjít ještě jednu, která jde tudy, tamhle po těch schodech. A měli bychom vylíst na tady ten kopec a z toho by měl být nádherný výhled na celý to jezero. Tak jsme dorazili na vyhlídku a je to fakt jako nádherný. Krása. Tak jsme vylezli ještě pomalinko vejš a tohle se prostě nevokouká. To je nádherný, fakt nádherný. Vím, že se opakuju, ale je. To je boban. Jak ho to zajímá. Čeky se na to musí podrbat. No tak to je zlaťoch. Tebe to takhle strašně zajímá, co tady děláme. Moc, že sem vyskočí? Ne. Tak to bylo geniální. Tak už jsme doma a přepad nás dost hlad, takže si jdem dělat večeři, kde v hlavní roli budou těstoviny, konkrétně tady ty lingvíny. A potom tyhle ty italský klobásky, takže si uděláme takovou směs, že orestujeme červenou cibuli, pak tam přihodíme právě ty párečky, potom rajčata a ještě tu rajčatovou vomáčku, co jsme taky včera získali v tom Food Rescue, posypem si to sýrem, těším se na to. Tak pardon, ale tohle jídlo to je fakt teda úplná bomba. Už jsme to pochutnávali a je to strašně dobrý. Máme tu středeční ráno a s ním ovesnu kaši. Dneska je kakaová, na vrchu mango, mandle, hořká čokoláda. A my se pomalu chystáme na velký výlet. Za chvíli vám řeknu víc. Tak jak jsem slibovala, jdu vám říct, jaký jsou dnešní plány. Jak vidíte, sedím v autě a jak vidíte, za mnou jsou zimní gumy, které jsme doteď měli uskladněný v garáži. Ale teďka jedeme do Calgary. A jedeme tam z toho důvodu, protože tam máme takovej, řekla bych, kontakt, jednu hrozně moc milou paní, kamarádku, nevím, nikdy jsme se osobně neviděli, ale píšeme si různě přes Messengera, hodně nám pomáhala, i když jsme potřebovali něco tady jako v Kanadě zjistit, je to Češka, která tu dlouhodobě žije. No a ta se nám nabídla, že když budeme chtít přes léto nějak cestovat, tak si u ní můžeme nechat nějaký věci, protože mají baráček. No a nadešel ten čas, kdy opravdu my chceme se odsutuhnout dál, to je taková jako velká novinka, co bych vám tu chtěla říct, že vlastně za 2 týdny my budeme končit v práci a budeme se přesouvat dál. Máme plány takový, že bychom chtěli na týden jet do Jasperu, už tam máme vlastně i ubytování zarezervovaný, takže to je takový další národní park tady vedle Banffu, takže tam pojedeme na týden opravdu jak turisti, dovolenkovat, tury a tak. A pak se budeme přesouvat do British Columbia. To zase detaily vám řeknu později v nějakých dalších blozích. Teď teda ale nejbližší vlastně je právě ten Jasper a to, že se stěhujeme z Banffu. No a je, Elci. Budou vidět? Střih. Já teď na tom mobilu to neumím rychle přepínat. No to je jedno. Tak, takže to bychom měli. Takže to bychom měli. Kvalitní záběr, ano.
Každopádně, tím, že chceme se takhle přesouvat a cestovat a ty zimní kola zaberou celý kufr, takže představa, že tam pak dáme naše kufry a jízdní kola a tohle všechno je nereálná, tak jsme právě řešili, kam to dát a ona byla moc tak hodná, že se nám nabídla, že si to tam můžeme hodit. Takže jsme domluvení, že dneska jim tam ty kola odvezeme a když už budeme v Calgary, tak jsme si říkali, že se tam i nějak jako porozhlídneme, takže se těším, máme to jako takovej dneska celodenňák. Tak přijíždíme do Calgary, tamhle už je vidět silueta města. Řeknu vám, je to šok po tom, co jsme teď čtvrt roku byli v Vancouverách. Akce předávka byla velmi úspěšná, jak vidíte, za mnou už nejsou žádný kola a proběhlo to fakt úplně v pohodě, my jsme ještě předali nějaký malý dárečky, který jsme jim za to vezli, právě jsme v místním pivovaru banfáckým koupili pivo a nějaký čokolády jsme vezli, takže si myslím, že tak jako proběhlo hezky, předali jsme teda kola i dárky a teďka teda razíme do centra města asi na nějaký oběd, nevím, jak ses na tom s hladem. Ale pomalu začneme něco hledat, protože je 11 hodin, tak než tam dojedem, zorientujeme se. Našla jsem nám na Happy Cow takovou jako ulici, kde je asi 5 veganských podniků, takže tam si určitě musíme vybrat. Tak přesně venku začalo pršet, ale my jsme si došli tady do supermarketu, koupili jsme bagetu, hmus. A tady na správný bufeťáky to jíme v autě. Aby jsme neměli úplně jako hlad, než přestane pršet a bude moci jít do nějaký restauračky, no. Jsme v centru Calgary, teda prší, ale je to fakt úplně něco jiného než ten Bend. No, míříme do veganské restaurace, tamhle ty deštníčky jak jsou, a tam si dáme nějaký obídek. No, ale je to tu fascinující. Podnik se jmenuje Vegan Street. Nice, jdem tam. Tak jako tohle bude nářez. Je nářez. Dali jsme si burgeríky, hranolky. Chicken burger. No super. Jsme po jídle. Jídlo bylo úplně vynikající. Vám doporučuji, kdybyste někdo byl v Calgary, tak jít sem. Každopádně nám dali doporučení na výbornou kavárnu na rohu 17. a 4. Což přesně víme, kde je. Jsme zmatený jak čeli, ale zkusíme to najít, no. Moc jsem toho nenatočila, protože jak jsme projížděli tím centrem, tak jsme jenom prostě zírali z okýnek a koukali na ty prostě mrakodrapy a tak. Opravdu je to hodně velký rozdíl od toho Banffu, což je asi jako samozřejmě městečko v horách versus asi největší město v provincii. Myslím si, že jo, že Calgary je největší v Albertě, takže to bylo celkem šok najednou. Ale hrozně jsme to užili, fakt se nám to líbilo. Tu kavárnu jsme nakonec našli, to bylo v pohodě. Respektive my jsme pak jeli do jiný, při nám vlastně doporučovali dvě. A ta na rohu 17. a 4. se nám moc nelíbila, tak jsme jeli pak ještě do jiný. A zažili jsme tam mimochodem úplně geniální scénku, že tam prostě přišli policajti do té kavárny. My už jsme seděli venku, popíjeli si to kafe a přišli tam prostě policajti, takový úplně klasický americký z filmu. Šli na kafe, že jo. No a teď vycházeli zpátky a nesli si v takovém tom tácku, že jo, ty čtyři velký kávy a jednu jako mimo a teď jako šli k nám, tak úplně jsme si říkali, ježišmarja, co jsme provedli a oni úplně jako čau, oni nám prostě tady v kavárně dali omylem jednu kávu navíc, nechcete jí? Tak jsme na ně koukali, ale to byla nějaká prostě double cream, double sugar, takže sladká, nevím co, tak jsme říkali, jako, že bychom ji úplně neocenili, že nic pro nás. No ale jiný nějaký týpek tam u stolku, jo, že by si ji teda vzal, takže policajti místo pokud rozdávali kafe. To nás docela pobavilo, to bylo úplně jako skvělý. A ještě něco nás tam takhle zasáhlo? Asi ne, veď, na parádě? Tohle asi byla jako hlavní naše historka, no, to bylo fakt dobrý. Ale každopádně teďka už jsme na cestě zpátky. My jsme se tam ještě pak stavili v pár krámech, něco jsme tam pokoupili.
dneska teda razíme zpátky a už se těšíme do toho našeho jako horského městečka. Takže to zase bude kontrast na zpátek. No. Co jsme sehnali. Jednak tady máme takový jako jídelní věc, jídelní koutek, takhle velkou zásobu pepře rovnou s mlýnkem, kakao nepražený, přírodní, pak tady ty úplně výborný naše oblíbený sušenko čokoládky. Potom, to považuji za velký úspěch, máme pekanový oříšky a vlašáky, protože poslední dobou jsme v supermarketech tady v Banffu vůbec nemohli sehnat. Všude měli jenom mandle a ostatní bylo vybraný. A v Calgary jsme sehnali teda i jiný druhy ořechů. No potom, jak můžete vidět, jsme neodolali a pořídili jsme si dvě zásadní ingredience na margaritu. Takže tady máme tequilu a kontro, už zbývá sehnat jenom limetky a je to kompletní. No, potom jsme sestavovali i v drogerce, takže tady máme sprcháč, nějaký šampóny a kondicionéry. No a tady jsou ještě úlovky z bazaru, protože tím, jak jsem říkala, že se budeme přesouvat dál, tak nevíme, jak to bude na dalších ubytováních a v nájmech a tak s vybavením, tak jsme chtěli mít aspoň základní věci. Už máme sehnaný hrnec, pánve a takovýhle, ale chyběly nám takhle něco, z čeho ty jídla jíst a z čeho pít. Takže máme z toho bazaru takhle po dolaru, jsme si koupili dva hrníčky, dva talíře, dvoje mističky a ještě takhle příbory. A taky jsme v sekáči sehnali nějaké oblečení, Ondra byl o něco úspěšnější než já, ale i já jsem sehnala takhle krásný svetřík za nějakých 6 dolarů, takže úplně super. A Ondra sehnal džíny a dvoje kraťasy takhle, úplně jako v perfektním stavu, moc hezký. Takže to jsou naše dnešní nákupy. Nadešel čas večeře, máme to samý co včera, takže to asi nemá smysl úplně nějak víc komentovat a my se jdeme do toho pustit. No a to už bude pro tohle video všecko. Doufám, že se vám líbilo a uvidíme se zase příště. Ahoj!